autem nejezdí. Kdo není ožraný, není zlapače. Moc dobrá Sevovice. Sekuritka na hokeji, bylo to dneska v pohodě to derby. Rámus! A tady už je. Tak já ochutnám jenom. Předtím, Sihovička. Děkuju vám moc za podporu na Hero Hero, kde najdete vlogy s předstihem. Už teďka tam je vlog Vítkovice Sparta. Tak domácí vedou 1-0! A už to jede, tě. Taky tam najdeš nějaký vlogy z mý zimní přípravy, rubriku Bráník, Show Live a vůbec další bonusový videa. A taky tam můžeš vyhrát tenhle skvělej půl litr. Díky moc za podporu. Nazdar, čau. Jsem na Vsetíně. Je 16.53. Za 7 minut na legendárním stadioně. Tamhle svítí. Na Lapači hraje Zlín proti domácím, takže zase derby. Tentokrát to vyhrocený valašský v drsný šancelize. Já jdu zase pozdě. Nebo zase. Teď mi to poslední dny docela šlo. Ale tyhle chci stínout začátek a nástup hráčů. Je hnusně. Určitě bude plný barák. Četl jsem na webu právě a podcenil jsem to, že budou problémy v okolí s parkováním. No, to mě právě tady zdrželo na 4 hodiny. Tady je pěkný parkoviště, který tady zaberou vždycky při derby policajti. Hele, byl jsem tu loni a bylo to skvělý, tak doufám, že letos a dneska to bude bezvadný. Je to taky možná poslední šance v letošní sezóně tady to derby na Lapači zažít. No a tohle je asi nejlepší stánek v celé České republice. Říkám to správně, ne? Asi nejlepší gastrostánek v celé republice. To už jste říkala minulý rok, že je nejlepší v republice. Jo, jo. Snažíme se. Já se stavím po pauze, díky. Žebírka máme výborné. Žebírka, no to jsou ty žebírka právě. Ježišmarie. Natřískáno! Akorát se nastupuje na led, stihl se mi pivo. Buly. Mimochodem na zlínský střídačce jako trenér je taky jedna vsetínská legenda. Bože, to je kotel! Ta tribuna naproti nám je celá na stáně, je úplně natřískaná, ale ptal jsem se na pokladně, tak lístky na stáně ještě nějaký jsou. Já jsem dostal... Zeptat, jestli mám... už vás někdo viděl, prej. Dobrý, ještě ne, ještě mě nikdo neviděl. Tak já vás vidím. Když mi řeknete heslo, tak dostanete dárek. Domaček dárek. Tak to je dobrý, gratuluju. Tak to jste první, já na to vždycky zapomenu. Já se tady trochu motám. Já jsem chtěl dokončit myšlenku, že mám lístek na sezení, ale přišel jsem samozřejmě pozdě, takže já už se na to svý místo nedostanu. Takže já tady vadím asi trošku na schodech a ta tribuna na stání úplně narvaná a zbývají prý ještě nějaký lístky na pokladně na to stání a tam se dneska možná bohužel kvůli tomu, že mám lístek jenom sem, nedostanu, tak uvidíme. Paní Kroji mi řekla něco. Rozehráno! Tak teď jsme si mysleli, že to byl gól a je gól na druhé straně!
Jiřího. Tady jsme si mysleli, že dal gol předtím. Bůh vylít rychle z branky a padnul gol na druhé straně. Takže gol dal Zlín, ale celý se to bude zkoumat ještě. Tak tamhle si se na to dívají na tabletu. Jsem zvědavý, co tam viděj. Ta autem nejezdí. Kdo není ožraný, není zlapače. No ale dobrá, děkuju. Moc dobrá silovice. Jinak je tady velký napětí teďka. Děkuju. Velký napětí, už to trvá 4-5 minut. Hráči už se rozbrslují, aby nezamrzli. 2,5 minuty odehráno a padly 2 góly, možná jenom jeden. Čas 0-2. Tak rozhodčí rozpažil, zkoumal ten gól toho Vsetína, ten neplatil, gól to nebyl, takže platil gól na druhé straně. Zlín vede 1-0. No, já už mám v sobě slivovici. Odehráno. Musím říct, že oproti minule, když jsem tady byl, když to derby bylo v playoff, tak to bylo daleko opatrnější. Tohle je liga, že jo? Lítá nahoru, dolů. Útok za útokem. Fakt je to zatím jízda. A rychle je to jako blázen. Super hokej. Zatím. Jinak Vsetín je zatím v průběžné tabulce na druhém místě. S tím asi můžou být spokojený. Zlín je až sedmý. Tam bude velká nespokojenost, podle mě. Ale minule, jak to dopadlo, že jo? Loni. Vyloučená hráčka Vsetína, číslo 61, Roman Kuček. Mně se to teda zdá úplně napěchovaný tady ten stadion. Nevím, kde prodávají ještě lidsky, lidi tamhle různě seděj, aby se tam vešli, nohy spuštěný dolů, paráda, tady je to prostě, je ten staďák útulnej. Taky tady je ten teploměr, bylo tam 15, teďka už je tam 16 stupňů. Tak Zlínskej bek vyhodil puk, málem jsem ho dostal do kebule a máme tady přes roubku 5-3. Atmosféra, ani to nemusím komentovat. Tak můžeš to vidět? Můžeš! Jak se ti líbila první třetina? No jako tak... prohráváme, je to blbé. Pěkný malej fun shop, spousta propriet si tam můžeš koupit. Kouknu se tam po zápase, možná bych si chtěl zase odvést šálu do sbírky. Tady tudy se jde na stání. Já se tam zkusím dostat, ale lístek mám na sezení. Uvidíme. Čau! Lapač bar. Tak mám lístek na sezení a na to stání. Tady se to projít nedá, no. Zkusím to ještě venku. Tam se s policajty, já asi mě tam nepustí. Škoda! Hezky teďka o pauze tady hrajou prčkové. Derby, Vsetín, Zlín na velký. Super.
Jinak jsem zapomněl, jak je to tady nebezpečný, že jsem hned v té třetí minutě dostal tu slivovici. Děkuju. Tak děkuju kluku, mě vytáhli sem takhle na stání, máme dobrý místa. To neplatí, video. Tak už máme tady druhý moment tohle zápasu, kdy se dlouho zkoumá video. Domácíme přesilovku. Dobře to chyděl, musím říct teda. Normálně spocené. Už se to mastí v té druhé třetině. Dostal huk do kebule tím pukem. Dobře čapaj. Do konce druhé třetiny. Konec druhé třetiny! Myslím si, že dobrá pozvánka na třetí třetinu. Třetí třetina bude fakt výživná.
Tak skončila nám druhá třetina, co na to zatím říkáte? Atmosféra dobrá. Perfektní. A Ševcu přišlo málo, takže věříme. Ale golman... No mají tam plnej ten sektor. To ale... ale golman Ševcu, hůf je perfektní zatím. Jo, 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 to jsem řekl taky do videa. Myslím si 2-3-1, to bude pro nás v Rosetin. 3-4-1, máme vsazeno. Tak po pauze se chodí ven, tady se nadejcháš krásně. Ochutnal jsem asi 4 druhy různých slivovic a musím ti říct, že všechny byly naprosto skvělý. A atmoška zatím? Výborná. Asi vyprodáno bych řekl, perfektní. Je to tady natlačený, teda já jsem úplně spocený. Super. A tady už jíle. Já jsem autem! Tak já ochutnám jenom. To já už, tak už mám do třetí nohy, děkuju. Tyba, ale to je zase strašně dobrý. Mňam. Děkuju, setím, ty, kdo není ožraný, není tlapače. A takový tajemství, dneska tady spím, takže dneska trošku můžu, ale snažím se v novém roce to moc nepřehánět. Takže piju fakt malinko, snažím se jíst málo masa, tak jsem tady zatím ještě si nic nedal. Klobásy jsou zakázaný, ty žebra mě lákaj, ty vole. 44. Tak tady to máte. To už není, jo? To už není, to se vybralo rychle. Ale musím vám říct, že klobáce za 79, to už se nevidí. To je dobrá cena. No, fakt tohle je skvělý stálek. Odehráno 9 vteřin z třetí třetiny. Tak prej na vyvolání gólu. Dobrá. Jak oni se to dozvěděli, že tady spím? Mám zase v sobě mám další silovici. Dokonce se dostali pod sedák tady na schodech. Super. A je to bezvadný. Ten hůf, nádherný zákrok. Skvělý zákrok. Super hokej, super hokej. Jede to tady a mám všude silovici. Nepousek všude. Co jsem čekal na lapače? Čekal jsem možná nějaký choreo. Mám na něj smůlu, minule taky nebylo, myslím. Ale co? Tak zase krásný zákrok toho hupa a pak netrefil. Teď to viděl to a pak netrefil krásnou bránu. A hned to jede, hned je to záda těch tribunách. Jinak oficiální kapacita stadionu na Lapači je 5400. A tohle je třetí derby letošní sezóny. Je to 1-1 bilance. Zlín vyhrál doma i Vsetín vyhrál doma. Musím říct, že mě jako nestranýmu se líbí, protože to bude pěkný drama. Ještě jsem zapomněl zmínit Žukova. Výborný výkon dneska v bráně. Taky, oba dva golmani. Po pauze jsem se dobře zakecal s takovýma borcema. Veteráni z Lapače. Dostal jsem skvělý nálepky. Ta je třeba hodně vtipná. Začíná prodloužení, 3-3. To je mazec, to 3-3. Fakt rybník. Na
tamhle si to nějak vidlí. Už jsem to říkal minule v té Třebíči. Hrozná makačka pro ty hráče hrát 3 na 3. Minuta 45 do konce. Tak vypadá to na nájezdy. Samostatný nájezdy. Je tady ticho, to je velký drama. Co je tady trochu blbýho, tak sektor pro hosty, ta nudle tam vzadu, ale musím teda Střepce hodně pochválit, že to tam pěkně rozjíždějí taky. Pak se mi to líbí ta atmosféra. Medal! Taky ne. Valašský derby! Vyhrává Zlín na nájezdy! Bylo to dramatický, byla to bitva! Moc mi to líbilo, super! Do Zlína zkusím přijet na playoff, tak snad postoupí do playoff, ne? No tak jo, to bylo valašský derby. Vsetín Zlín, vyhecovaný zase, fakt se nemají rádi. Skvělá atmosféra tady na tom legendárním Lapači, takhle ho můžete vidět, když je skoro vylidněnej, útulnej stadion, natřískáno, 5000 návštěva prej, ale 5400 je kapacita. Já myslím, že se to tady s tím počítání fanoušku moc nepřehání. Bůh ví, kolik tady bylo lidí. Skvělá atmosféra, tady je to vždycky bezvadný. Sledujte můj Instagram hlavně, tam si s váma píšu, tady jsem si dohodl pivko s klukama, takže tam mi můžete napsat, taky dávám do storíčka vždycky heslo, kdo mi ho řekne, dostane třeba Hero Hero na měsíc zdarma nebo nějaký jiný dárek. A kdybyste chtěli tričko, stačí napsat na tenhle ten mail. Tak jo, jak oni se to dozvěděli, že tady dneska spím? Já mám v sobě několik slivovic, nějaký piva, ale tady to prostě nemá chybu. Dostal jsem od kluku šálu. Kluci, díky moc, tyjo. Chtěl jsem si ji koupit a já ji dostávám teďka. Díky, bude do sbírky. Jo, pamatuje, víc? Tak točím tady závěr a dostal jsem šálu Vsetína. Hele, jste blázni, fakt si toho moc cením. Lidi, že se na to koukáte, že vás to baví. A děkuju moc za šálu. Chlapi, vidím, sekuritka na hokeji, bylo to dneska v pohodě to derby? Úplně klid, nejklidnější hokej. Fakt? Za dlouhou dobu, co? Hlasitej, ale nejklidnější. Jo, jo. Co zažíváte na hokeji takhle v šanci? Ježiš, to nechceš říkat tam. Tak, to si řekneme až mimo kameru. Fakt, takže hezký derby. Poklidný, jo, pěkný. Hezká atmosféra. Ale málo gólů. Málo, no, to jsem říkal taky. Ale my jsme nesledovali hokej, my jsme sledovali lidi přece. Jenom ožralí byli všichni, jasně, ne? Jasně, úplně. Slihovíčka. Slihovíčka. Tak domácí vedou 1-0. A už to jede, tě. Sláva vítězům, čest poraženým. Bylo to vyhrocené derby? To je jako vždycky. Jako vždycky. A nicméně Zlíňáku asi přijelo míň než normálně, což je pravda, to je vidět. Já tam blbě je viděl, to se přiznám Zlíňákům, že tam prostě není vidět na ten sektor. No. Jo, tak ten je jako u nás je hodně omezený, co se budeme bavit oproti ostatním stadionům. Nicméně bylo jich fakt málo. Slivovička byla? A dneska nemyslivec. Myslivec, tyjo. Tak jako, this is Valašska. No. This is Valašska. Myslivec, tak... to mě překvapilo. Jo, protože jsi částečně přebitý. Fakt. Jo, a